Bezohledný kůň. Zaveďte pevná pravidla. Takže kůň pochopí omezení svého chování i to, že člověk má zvláštní postavení. Měl by vědět, že lidé dávají příkazy a je zapotřebí je vždy respektovat. Nelze se jich dotknout bez svolení. Nesmí se do nich vrážet, ani náhodou. Kousat, kopat nebo švihat ocasem. Pokud zkazíte koně tím, že mu dovolíte, aby vás okusoval, drbal se o vás, hrál si a strkal se s vámi, naučí se považovat člověka za sobě rovného, za kamaráda, se kterým si může hrát drsné koňské hry. To má nebezpečné následky, protože lidé jsou zranitelnější než koně. Nyní se musíte do toho koně vžít. Takže krok číslo 1, vžijte se do koně. Koně jsou stádová zvířata, zvyklá na sociální strukturu, v níž musí jít své hierarchické místo. A to musí najít. Sociální zařazení je součást stádového života. Kdo první žere, kdo vede, kdo následuje. Reakce koní jsou založené na dominanci a podřízenosti. Kůň musí pochopit, jak do tohoto schématu zapadají lidé. Je v sociálním žebříčku výš, než se jim musí podřídit? Pokud se mu podaří dominovat lidem, bude si dělat, co se mu líbí, dokud nepotká někoho, kdo ho naučí chovat se přijatelněji. Koně potřebují základní pravidla, aby věděli, že musí poslechnout, když s nimi jedná člověk. Potom můžete dělat rozhodnutí vy, ne kůň, což je mnohem bezpečnější. Krok číslo 2. Nedovolte žduchání. Kůň se musí naučit vždy od vás udržovat zdvořilý odstup. To eliminuje nehody, jako je šlápnutí na nohu, žduchnutí zádí, vytlačení do branky, když spěchá skrze ni a rozbití nosu, když otočí hlavu, aby se na něco podíval. Dejte pozor na jakékoliv porušení pravidel. Neignorujte něco, co vypadá jako nehoda. Prostřednictvím vlastní řeči těla koni dejte vědět, že máte osobní prostor, který nesmí narušit nebo nerespektovat. I citlivý kůň může být nebezpečný, pokud nerespektuje váš osobní prostor. Když manipulujete s koněm, ověřte si, že ví, kde je jeho místo. Umožněte mu, aby tam byl spokojený. Pokud se však tlačí do vašeho prostoru, udělejte mu nepohodlí. Nechejte ho vběhnout do své ruky, vodítka, hulky nebo bičíku. Vytvořte imaginární bublinu, do které mu není dovoleno vstoupit. Nedovolte mu, aby se o vás otíral, aby usiloval o pamlsky nebo okusoval vaši ruku či přilbu. Buďte pevní a důslední s mladými koňmi, kteří se stále učí, jak se chovat k lidem. Malý okusovač vyroste ve velkého trhače. Pokud vy se škrábete o koně, on se bude škrábat o vás. Možná zjistíte, že nakonec on vychovává vás. Pokud kůň naruší váš prostor tím, že na vás stoupne, žduchne do vás nebo se o vás otírá, připomeňte mu okamžitou a vhodnou korekcí, že se vás nesmí bez vašeho souhlasu dotýkat. Pevně, ale citlivě odstrčte jeho hlavu nebo tělo pryč, nebo použijte rychlé, ostré plesknutí nebo bouchnutí rukojetí bičíku. Okolnosti a míra porušení vašeho osobního prostoru určí stupeň vašeho pokárání. Udělejte cokoliv, co bude mít smysl a co koni objasní, že agresivní chování nebudete tolerovat. Krok číslo 3. Buďte důslední. Odraďte koně pokaždé, když se prohřeší. Trvejte na tom, že si má udržovat odstup. Zacouvejte ho nebo ho plácněte, pokud je to vhodné, ale jakmile couvne a stojí klidně, odměňte ho přátelským pohlazením. Nepřežeňte však odměnu. Snažíte se nastolit disciplínu, neuplácíte ho, abyste korigovali jeho chyby. Pokud budete důslední, většina koní pochopí zásady slušného chování a splní vaše přání. Další zvyk se nazývá kdo z koho. Kůň na vás může šlápnout nebo vás odstrčit proti stěně boxu či hrazení, když ho čistíte a sedláte. Abyste se správně rozhodli, jak se v takové situaci zachovat, musíte umět rozlišit mezi chováním zapříčiněným strachem nebo nepohodlím a chováním, které je záměrné a agresivní. Pokud je váš kůň při některých úkonech nervózní, potřebuje citlivou trpělivou práci, která mu pomůže překonat strach. Pokud se však pokouší vás zastrašit, potřebuje pevnou a okamžitou korekci. Buďte ostražití. Pokud se kůň snaží nad vámi získat nadvládu, nebude u toho obvykle vykazovat znepokojení, což je krok číslo 1. Ale spíš bude jednat smysluplně a dívat se, co s tím hodláte udělat. Jakékoliv záměrné zlovolné chování je zapotřebí korigovat okamžitým pokáráním nebo vhodným plesknutím beze zloby. Pamatujte si, že někteří agresivní koně na vás nebudou brát velké ohledy, dokud nezmění své názory. Mějte u sebe pevnou hůlku.
Při manipulaci s agresivním koněm, který se vás snaží rozmáčknout o zeď, mějte u sebe vždycky krátkou pevnou tupou hůlku, kterou budete držet tak, aby narazil do ní a ne do vás. Po několika pokusech se většina koní naučí, že není příjemné pokoušet se vstoupit do vašeho osobního prostoru. Dokud nezmění své názory, k čemuž jim může pomoct i trocha bolesti, dbejte však, aby míra korekce odpovídala dané situaci. Potom, co jste koně skorigovali, pokračujte v započaté práci, například čištění či sedlání, takže bude vědět, že nevyhrál a že musí dělat, co po něm chcete. Kuň, který ze zvyku vžduchá do člověka, se musí naučit zůstat vzadu nebo na povel couvnout. Poklepejte ho po hrudi rukojetí bičíku, abyste ho zacouvali, a když správně zareaguje, pochvalte ho a odměňte. Kdykoliv stoupí do vašeho osobního prostoru, okamžitě ho nechejte zacouvat, kam patří. Nestačí ho zastavit, musí zacouvat. Díky tomu si více uvědomí, že se vám musí podřídit a že vy ho ovládáte. Pokud necouvne, nelze ho ovládat. Nakonec jsem se rozhodla uvést ještě jeden zlozvyk, a to je kůň, který se nechce nechat chytit. Mnoho koní žijících v ohradách a na pastvinách se z různých důvodů nechce nechat chytit, ale většinou to lze napravit. Příčinou problému s chytáním může být strach, rozhořčení nebo zvyk. Mladý nebo neskušený kůň se může lidem vyhýbat, protože se bojí. Když se s ním manipuluje pravidelně s laskavostí a důsledností, svůj strach ztratí. Pokud se s koněm jako s mladým nejednalo správně, nebo ho vždy naháněli do rohu, aby ho chytli, může se stále chycení vyhýbat, přestože už se nebojí. Někdy se kůň nechce nechat chytit, protože se mu nelíbí, co se s ním bude dít potom. Například, že ho očekává bolestivé ošetření nebo dlouhé ježdění. Ať už má jakýkoliv důvod, někteří koně jsou odměření už ze zvyku. Vaším úkolem je změnit jejich názor, takže si uvědomí, že nechat se chytit není nic strašného a spíše to něco, na co by se mohli těšit. Odměňte ho. Pravidlo číslo 1. Pokud důsledně dáváte koni pamlsek, trochu jádra, které sežere během čištění a sedlání, bude chtít k vám přijít. Neberte však sebou jádro do ohrady nebo na pastvinu. Může se pokusit trochu uzmout a stále si zachovat svobodu. Musí se naučit pravidlo. Pokud se nechá chytit dobrovolně, bude odměněn krmením. Dejte mu jádro, mrkev nebo jablko až poté, co mu nasadíte ohlávku a přivedete ho z pastviny. Pokud tu ještě chvilku zůstanete, tak vám ještě řeknu druhý krok. A to druhý krok je, abyste přehodnotili svůj přístup. Tohle se možná někomu z vás nebude úplně líbit, ale bohužel je to tak a když jste koněk, musíte si tady ty věci trošku více uvědomit. Pokud se kůň nechce nechat chytit, přestože dříve s tím problémy neměl, pečlivě přemýšlejte, co děláte a jak k němu přistupujete. Pokud si vás spojuje s negativními věcmi, dlouhé výcvikové lekce, nekonečné opakování nudných cviků a dlouhé ježdění den co den, může se vám chtít vyhnout a nenechá se chytit. Pokud jste ho přetáhli a přehnali jste jeho výcvik, zpomalte. Dejte mu přestávku. Někdy jen to, že se o něho postaráte, vykartáčujete ho a vyčistíte mu kopyta a vrátíte ho zpět na pastvinu, bude dostatečné povzbuzení, aby si udržel zájem. Obměňujte rutinu, takže někdy s ním jen tak pobudete, aniž byste pracovali, upravovali ho nebo dělali cokoliv jiného, co v něm vyvolává odpor. Začleňte proto do výcviku i příjemné aktivity, nejen práci. Koně tolerují těžkou práci, ale pokud je to něco, co očekávají každý den, když je chytíte, především když potom trpí nepohodlým a svalovou bolestí, bude se snažit vyhnout chycení. Kuň pro vás bude pracovat z celého svého srdce. Pokud ho respektujete a pokud byl naučený a natrénovaný dát vám za sebe to nejlepší. Ale jestliže zneužijete této důvěry, kuň se může pokusit najít si způsob, jak se těžké práci vyhnout. Mám zde takovou i připomínku, která se nazývá Vyzrajte na něho. Musíte na koně vyzrát a chytit ho způsobem, který nebude vadit vašim záměrům. Pokud ho chytáte pouze v malé ohradě nebo ve stáji, budete se sice schopni ho tam chytit, ale to nějak neusnadní jeho chytání v otevřeném prostoru. Pokud pobývá na velké pastvině nebo vám uteče na závodech či během výjížďky, bude to větší problém. Naučte ho, aby se nechal chytit v jakékoliv situaci.
Taky tu máme další problém jménem tráva je lákavá, protože kůň, pobývají si ve výběhu s udusenou hlínou, bude potěšený trochou zelené trávy, kterou mu nabídnete jako pamusek. Pokud ho pokaždé, když ho chytíte, necháte trochu popást na louce nebo podél stáje či příjezdové cesty, bude se na to těšit. Když koně chytnete, nechejte ho popást, zatímco ho čistíte a připravujete na sedlání. Tím vám kůň řekne, že mu bude líp a že s vámi bude o toho lépe pracovat a bude chtít hlavně pracovat. Pokud vás tady ty zlozvyky zajímají, určitě si nenechte ujít další video. Doufám, že se vám video líbilo, zanechte prosím like a nějaký ten komentář, ať máme i my tu motivaci vám to video dát. Děkuji za dnešní shlédnutí a za vaši pozornost. Mějte se krásně a ať vám koně jdou.